Takže dobrý den. Hezký den, Jacku. Pane Šlachto, děkuji za to, že jste v podstatě souhlasil s tím, že uděláme rozhovor o vodě. Jste jeden z, vlastně z prvních, co se týká Břeclavského regionu, z těch, který kandiduje do Senátu a odpověděl jste na otázky, které jsme poslali k problematice vody. Takže jednak protože už se známe a v roce 2001, jestli se nepletu, jste poprvé jako vlastně jední z mála, my jsme oslovili tehdy všechny politické strany ohledně problematiky vody, dali jsme informace a požádali jsme o stanoviska a vy jste byli jedni z mála, kteří jste tehdy odpovídali. S tím, že jste dokonce byl jeden ze všech pozvaných předsedů politických stran, které jsme pozvali na valnou hromadu za mě vytunelované městské vodárny ve Zlíně. Jasně. Vy jste byli, vy a myslím ještě jeden člověk přijeli a myslím, že i vaše zkušenost osobní s 6-hodinovým průběhem valné hromady, že jste asi žasl. No, žasl jsem, ale spíš pro mě bylo hodně takový až jakoby do negativa chování těch starostů některých, protože no, si neuvědomovali. Těch předsedající a potom starostů někteří, kteří jim šli na ruku a to bylo takové, jakoby, že si neuvědomovali, co vlastně do rukou dává těm předsedajícím. Jakoby. To pro mě bylo takový hodně negativní a já se vycházím tady, protože jsem tady jakoby opoziční zastupitel, takže dalo mě to docela zajímavé zkušenosti. Dívejte, my jsme tehdy všem těm předsedům napsali jednu větu. Přijďte a za 6 hodin budete chápat, co se děje v českém vodárenství. To se stalo. Myslím, že se to stalo. Ano, jo? Ano. Ale o tom teďka ne, to bylo jenom na krátký Jasně. úvod na tom. My jsme, protože se blíží senátní volby, tak jsme v podstatě zpracovali nějaký přehled, jak 27 senátorů, kteří obhajují mandát, 6 roku přistupují k vodě. Najdete to na stránkách pravdaovodě.cz/. Senát pomlčka 2024, ale lidé se nás ptají, dobře, to jsou ti, co tam stávající jsou. Vidíme, co dělali, spíš nedělali, nebo že hlasovali, nebo nehlasovali pro nápravu vodou, nebo ne, ale teď nás zajímají ti noví, ti kandidáti. A to je důvod, proč jsme oslovili v podstatě v regionech i ty kandidáty. A položili jsme jim v podstatě podobné otázky jako těm stávajícím senátorům a poskytli jsme jim stejné informace, důkazy, rozsudky o tom, co se v tom vodárenství děje. Vy jste reagoval, já díky tomu jsem samozřejmě zareagoval potom, když jste odpověděl, že jsem souhlasil s tím, že natočíme rozhovor. A jestli dovolíte, tak já ho budu moderovat ve smyslu v tom, že si dovolím vás natvrdo ptát a chci slyšet jasnou odpověď. Jasně. Prosím vás, nechoďte kolem vody. Jo? Jdeme řešit vodu. Vody jsme, ale nebudeme chodit kolem vody. Ať to neproběhne tak, že budu slyšet, nebo na rovinu, mi to je jedno, odpovídejte, co potřebujete, nebo co cítíte, ale myslím, že lidi chcou slyšet, tady je problém, chcou ho řešit, budou ho řešit tak a tak, a ne, že chcou slyšet, ano, to je problematika, kterou by se stát měl zabývat. Jo? Já si myslím, že jo, ti lidi, co mě znají a doufám, že mě poznají, tak pro mě, ano, ne, je pro mě mnohem jednodušší a mnohem lepší, aby ti lidi věděli, jaký jsem. Takže pro mě to na to plně vyhovuje. Takže jsem a stojím si zatím. Takže když řeknu teď ano, tak za 2 roky neřeknu ne. Dobře, tak jsem na Pokud mě nikdo nepřesvědčil o ničem jiném. Možná jsem na správném místě už teď, ale uvidíme, co bude dál. Prosím vás, my jsme zpracovali nějakou petici. Ta petice vychází z mezinárodní petice Right to Water, která byla předložena, myslím, že to podepsalo 5 milionů lidí v Evropské unii a šla do Evropské komise a částečně je složena z podkladů, které jsme řešili s lidmi, kteří dělali v rámci nějaké bezpečnosti státu a doporučili, co do té petice dát. Je to nějakých 10 principů, které by se měly zavést do vodárenství, aby se zrušilo, a řeknu to natvrdo, kšeftování s českou vodou, aby to, co lidi zaplatí, šlo do toho vodárenství a nekončilo v zahraničí. Když někdo přijde na další 2, nebo už jeden bude překonaný, chápu, upraví se, ale je to něco, co by to mělo problematiku českého vodárenství zásadně řešit ve prospěch občanů a státu. Já chci s vámi probrat jednotlivé body. A chci slyšet nějaký váš názor. Samozřejmě chápu, že nebudete vědět třeba na všechno, nemůžete vědět to, co o tom vím já za 22 let, ale obecně fakt jako váš názor na ty body, jestli vám to dává smysl, nebo případně jak to vidíte. Jak to cítím. Takže já půjdu a zeptám se úplně jasně. Vytvoření státní dlouhodobé vodárenské koncepce, která bude řešit zásobování obyvatel vodou a čištění odpadních vod a pokud možno zajištění samofinancování celého odvětví, případně, když už nebude, protože by to bylo třeba sociálně neúnosné,
tak pokud se tam do toho budou dávat další zdroje ze strany státu, tak budou mít ty lidi jistotu, že to sice platí z daní, opět to platí, ale funguje to pro ně, je to služba pro ně. Takže souhlasíte s takovou koncepcí? Jednoznačně ano, a jenom možná dvě, tři věty k tomu, proč. Nesmí být voda a nesmí být veškeré věci spojené s vodou, se nesmí stát politikum. Nesmí to být politikum. Nemůže nastoupit jedna vláda a za 4 roky něco měnit zase, aby to bylo zase jiný a měl to naprosto jiný nasmlouvaný dimenze, nic podobného. A dlouhodobá vodárenská by tomu naprosto rozsvědčovala, protože by byla vázaná a měla by být vázaná. Jestli tam bude pravice, jestli tam bude levice, jestli tam bude střed, tak by měla být jednoznačně pořád dodržována. Pro mě jednoznačně ano. Dobře. Na rovinu, tohle je věc, která velmi dobře je popsána v strategii správy vody v Izraeli, kdy oni pochopili, že pokud je to systém postavený na tom, že ministerstva se mění se priority, mění se lobbystické skupiny, nikdo za nic pořádně neodpovídá, tak je to špatně, prostě musí to být fakt koncept, dlouhodobý koncept, na kterém je konsenzus politických stran a kde to politikum z toho jde úplně mimo, protože ta voda je fakt úplně strategická. Pro mě děkuju za odpověď. Potom je tu další věc a to je pohled občana na správu vody. Jo? To znamená, my tu máme stanovení přístupu k pitné vodě jako základní lidské právo každého občana v reakci na snahu o komercionalizaci vody nebo z prodeje vody a právo občanům garantovat v ústavě nebo v ústavním zákoně. Pro mě jednoznačně ano, v ústavním zákoně, protože, a to je z jednoho důvodu, ať máme zákon o vodě a máme další zákony související, tak pokud budeme mít v ústavním zákoně, budeme mít garantovaný, tak je nadřazený a už tím nikdo nepohne. Takže pro mě jednoznačně ano, v ústavním zákoně. Dobře. To myslím si, že je jasně. Můžu vám říct po 20 leté zkušenosti s českou justicí, že rozhodování těch soudců je, jednak je otázka, jak probíhá, ale druhá věc, že i ten soudce, to má pak někdy v některém případě, když je to na stejné úrovni, velmi těžké, protože on tam má zákon o korporacích, práva korporací, práva na podnikání, právo na zisk, případně ochrana investic soukromých investorů a vedle toho má právo občana a když je to na stejné úrovni, tak v ten soudce v podstatě si v tu chvíli musí jak kdyby vybrat, musí si vybrat, když to v okamžiku, kdy je to nahoře nad tím, tak ví, že si nemusí vybírat. A myslím si, že ta argumentace i v rámci těch dovolacích řízení pro toho soudce je daleko jednodušší. Já si myslím, že to je služba i pro soudce samozřejmě a služba, to co se bavíme, kdyby to bylo zakotvené, tak to je přesně to vysvětluje. Je to podle mě postaveno na tom, že ten stát by měl fungovat pro občany. Ano, ano. Stát jsou občané. A celý ten systém by měl být postaven, protože ta služba těm občanům bude zajištěna a nebude se řešit v podstatě to, jestli v legislativě máme a teď budeme tahat za páčky, do jaký vliv protáhne. Tohle je důvod, proč jsme přišli s tím, že by to mělo být v ústavě nebo v ústavním zákoně. Třetí bod. Nejčastěji kritizovaný, takže jsem sám zvědav. Zachování zásady, že voda není zboží ve všech otázkách týkající se vody. Já si bych řekl jednoznačně, není voda zboží, nesmí to být biznis, nesmí se stát z vody biznis. Voda je právo občana na vodu, by mělo být jasně daný. Mělo by sloužit jasně k vygenerování zisku, ale k pokrytí nákladů, ale neměl by být o tom, že stát nadnárodní koncerny o tu vytahují peníze a vytahují právě z věcí, které patří občanům. Takže pro mě v žádném případě voda není biznis. A pokud voda generuje zisk, tak pouze jenom k tomu, aby jsme ho znovu investovali do toho, aby to sloužil občanům vodovodní řády, čističky a podobné věci. Ale ne, aby se vytahovalo z další společnosti, které prostě na našich penězích, našich občanů otíkají do zahraničí. V žádném případě není biznis. Asi se shodneme na to, že voda nemá být zdarma. No, tak to prosím vás, tohleto není tvrzení, že voda má být zdarma. Ale to jsem říkal v tom, že to pokrytí těch nákladů tam samozřejmě musí být, protože já to vidím tady u nás a vlastně řešíme to stav vodovodních trubek, stav jakoby čističky. Ano. Takže samozřejmě ano, ale ten občan, toto když mu vysvětlíme, ten občan to ví, že toto má zaplatit. Ano. Ale ne to, že tady bude národní společnost, která z toho ty zisky bude vytahovat a odvážet se České republiky. Tak. Tomu nerozumí. To si myslím, že jasně dané. Dobře, tak jsme se shodli i na tom, že rozhodně nemá být voda zdarma, peníze se mají investovat. Ano. Dívejte, struktura městské vodárny, ale k tomu se vlastně dostaneme. Čtvrtý bod. Zpracování zásady, že služby zásobování vodou čištění odpadních vod jsou prováděné ve veřejném zájmu a proto jsou lidská práva nadřazená zájmům soukromých podniků, soukromých subjektů. Naprosto souhlasím, protože my musíme vycházet hlavně z toho, že voda je nenahraditelná.
Já si nemůžu představit, čím nahradíte vodu pro člověka. Coca-Cola. Pro průmysl Coca-Cola, ano. To už jsem slyšel. Ale zase ta Coca-Cola musí taky sloužit něco. A i tomu pivu. Voda tam musí být. A voda tam musí být taky. Jo. Takže určitě voda je životně důležitá a měla by být právo na to vodu pro toho občana. A nemělo by to být o tom, že ji něčím nahradíme nebo nějaký součást nějakého biznisu. Takže lidská práva jsou nadřazena a voda k tomu patří. Ono to souvisí s těmi otázkama předtím, protože v okamžiku, kdy je nadřazeno to právo těm ostatním zákonům, tak v tu chvíli, já nemám prosím vás nic proti podnikání a to není jako ztratování proti podnikání, ale když vám vemu kyslík, tak za 5 minut je konec. Jasně. Když vám vemu vodu, tak za 3 dny je konec. Ano. A v okamžiku, kdy všechno kolem, kdo zaplatí všechno kolem vody v České republice? Občan. Naprosto občan. Kdo jiný? Prostě, to je ten koncový odběratel a ten tu vodu potřebuje. Tak v tom případě, já vás v tom senátu, já bych to neměl říkat, ale já vás v tom případě jsou, protože vy chápete něco, co spoustu těch politiků, kteří tomu jsou nechápou. Ještě možná bude to znít jako blbá otázka. No. Když to teda financuje celé občan, komu to má sloužit? Tak tomu většinou ten, kdo, nebo v každé demokratické a slušné společnosti ten, kdo něco zaplatí, tak tomu to má sloužit. A vždycky by se mu to mělo vrátit. I v té službě, mělo by se to v té kvalitě, takže zase občan. No, takže... To si myslím, že pitomec by mohl povědět jinak. No, prosím vás, jestli se tam dostanete, tak šířte tyhle ty myšlenky, protože můžu vám říct, že je problém, aby tohleto někteří politici akceptovali. Jo? Dobrý. S tím jsme se asi shodli, že v tomto případě, protože jde o vodu jako komoditu, tak je to životodárná záležitost, prostě lidské právo nadřazeno nějakým zájmu ohledně biznisu. Chci si koupit další jachtu a nesmí kvůli toho mít lidi problém ekonomicky ufinancovat zaplacení vody a podobně. Jo. To si myslím, že jasně daný. Pátá věc, která už vede trošku k nápravě toho stavu, který tady máme. Ten stav, který tu máme, tak je, že sice ovládáme 90% trubek, vlastníme, města obce je vlastní, ale neprovozují je, to znamená nespravují na nich tu vodu a neinkasují vodné stočné. A až 70% tržeb v České republice ovládají zahraniční korporace. Jo. To znamená, sice z 90% to vlastníme, ale 70% peněz kolem toho, které generuje si z toho, že lidé zaplatí vodné stočné, i teče přes ruce těch korporací. Tím, že vlastníme, tak se o ně staráme. Servisujeme komplet všechno. No, tím, že vlastníte, tak jste povinen financovat veškeré velké investice. Tak. Opravy, dejme tomu, ještě ten nájemce hradí. Když mu praskne žárovka v bytě, tak on je musí vyměnit. Já myslím tu velkou vodu. Ale zásadní investice, ty už financuje vlastní. Je to chytře vymyšlené. Je to privatizace zisku a zestátnění nákladů. Náklady nechám na vás a já budu generovat jenom zisk a budu říkat klidně, postavte novou čistírnu odpadních vod, já vám ji budu provozovat. Ale pro koho? Pro ty, co to vytahují, samozřejmě, ne pro občana. Takže tady máme zahájení procesu, který by toto změnil. A místo toho, aby prodej vody byl prostě nějaký systém biznisu, tak z toho bude veřejná služba, protože to bude fungovat těm lidem. Jo? A transformace stávajících obchodních společností působící v oblasti vodárenství postupně samozřejmě do podoby veřejně prospěšných společností. Naprosto souhlasím. Když to budou akciovky, akciovka má vždycky za sebou generování zisku a pořád se bavíme o biznesu. Když to bude veřejně prospěšná společnost, tak už má jednoznačně v sobě daný to, co jsme si řekli na začátku. Občan platí, občan by měl být ten příjemce. A myslím si, že veřejně prospěšná, nebo jsem přesvědčen, že veřejně prospěšná společnost tomu přesně slouží. Takže naprosto za mě souhlas. Ještě vysvětlím jednu věc. Vy vysvětlíte. V té veřejné prospěšné společnosti bude kdo podle vás? Ta veřejná společnost bude zástupce občana. Kdo to bude vlastnit? Zástupce občana. Kdo to bude vlastnit? No, budou to vlastnit ty obce a ty vlastně ten, kdo vlastně tu vodu přijímá, nebo ten, takže obce. Vlastníkem bude stejně jako v těch akciových společnostech obce, to jste řekl správně. Ano. A sloužit to bude komu? Občanům. Ano. A těm, co platí. A priorita obce je jaká? Spokojenost občanů. A mít kvalitně vodu, kvalitu. Já jsem o tom přesvědčen. To jsou samozřejmě někteří jiní starostové, nebo kteří to mají možná trošku jinak, ale já bych měl být to, že občan to, co si zaplatí, měl by dostat v té kvalitě. Ano. A to by mělo být to by mělo být to hlavní veřejně prospěšné společnosti. To je ten jeho profit. Tak, přesně tak.
když je tam soukromý vlastník, tak kdy ty města vlastně nemají do toho, co mluvit, tak zájem soukromého vlastníka nebo soukromého provozovatele je uspokojit vlastní vlastníky. A vlastní vlastníci jsou mimo Českou republiku, kde je vlastně ani nevidíte. Oni si za to koupí další jachtu, ale nám ty trubky prostě tady jako neopraví. Je. Tak, a ale peníze se vyberou od nás. Je to vidět na té kvalitě samozřejmě, je to vidět na té investicích potom. Protože samozřejmě musí něco, co je mezi, tak otec. Takže pevně jednoznačně. Takže souhlasíte s tím, že veřejně prospěšná společnost vlastněná městy, která je provozovaná za účelem provádění služby občanům, je lepší varianta, než když tam je korporace, jejíž prioritní zájem je generování zisku a poslat ho majitelům do zahraničí. Naprosto jednoznačně, já to vidím tady u nás, takže jakoby pro nás. No tady u vás, bacha, tady u vás je město. Město, ano. No takže u vás se peníze od občanů co, reinvestují? Tady netečí nic. Ne, tady já, že to bude u nás jako dobře, jo, tak, že, já jsem jo, že máme VAK Břeclavské vlastně, my máme město a my jsme akcionáři vlastně ve VAKu a vlastně to, co my a máme ten zisk, tak se generuje do toho, do té stávající sítě. To jste trošku mi naběh. Já jsem totiž VAK, vy máte VAK a já jsem kdysi to ani nebudete vědět, já jsem kdysi VAK Břeclav pomáhal bránit, já jsem tady dokonce podával žaloby, když v roce 2002-2003 tady běhala skupina kolem International Water, skupina českých překupníků a snažilo se prodat vás, tak a měli jste tady velmi chytrého člověka na vedení vodárny, který byl ředitelem v té době a když se postavil proti tomu, aby se to privatizovali, tak politici ho byli schopni zlikvidovat, prostě zbavili ho funkce jo? A dosadili člověka, který měl být jako poslušný. A naštěstí se tady u vás v Břeclavsku objevilo dost rozumných politiků, kteří sami od sebe začali se tomu letmu stavit a tu vodárnu ubránili. Myslím si, že je to dokaz toho, že rozumní politici jsou v podstatě v každém regionu a tady v Břeclavě tehdy byli. Jako jo. Takže to buďte rádi, protože kdybyste byli v pozici, že jste jako ve Zlíně nebo v jiných regionech, tak jste tak miliardu za tu dobu už poslali do zahraničí. Jo. Tačně. Další věc, která řekli jsme si veřejně prospěšné společnosti, teď se vracíme k bodu číslo 6 a to je provozování vodovodu a kanalizaci. To znamená tam, kde je biznis té vody, tam, kde tečí vodné stočné. Tohle musí mít charakter veřejné služby. Ale to se vracíme k bodu 5, jakoby. Ano a ne. Myslím, že to je docela důležitý tím, že budu mít veřejně prospěšnou společnost, tak vlastně to dávám jako veřejnou službu. Ne? Ano, ale ta garance je, tady v tomto případě je to vstaženo nejenom k tomu, že vodárna vlastní infrastrukturu, ale že i to provozování. Jo, to znamená, že celý ten systém to potom navazuje bod číslo 7 a můžeme to říct jasně. Dohromady. Začlenění zásady, že vlastnictví infrastruktury, správa, kontrola vody a infrastruktury a hospodaření s vodou musí být v rukou veřejné správy dopravních norem. To znamená veřejná prospěšná společnost, která to provozuje v rukou měst a obcí, ve které sedí vodaři, ne, že to rozhoduje o tom chudák starosta, který tomu fakt jako nemá šanci, jako úplně není odborník a nebude tomu rozumět. Jasně. Bude to, i to provozování bude veřejná služba a potom, že vlastně celý ten systém od vybrání vody do dodání vody, vyčištění vody, prostě končí tam, kde má končit, to znamená v systému veřejné služby, která je poskytována občanovi, ne poskytována vlastníkovi korporace. A to je potom dato do zákona. Ale to si myslím, že není problém, pokud bychom to dali buď do zákona o vodové kanalizaci, anebo zákona o vodě, ne? No samozřejmě to je jedna z cest tím, že nadřadíme to, že to má být služba tak v té ústavní, tak musíte upravit tu naši legislativu a jeden z kroků, který je, tak je vybrat samozřejmě vhodný zákon a to na tom se musíte sejít s právníky, to samozřejmě není. To, ale že princip, to cesta tam je. Princip cesta tam je. Ano, takhle. Ano, a s tím souhlasím. Naprosto. Dobře. A pak tady máme tři věci, které se týkají víceméně bezpečnosti vody a bezpečnosti v podstatě i státu, protože ten systém, víc třeba příklad Bečva, ukazuje, že tady je velký problém v tom, že máme nějak normy postavené a systém postavený na systému z 70. 60. let. Bazor v 70. 60. letech velké fabriky musely mít svoje oddělení vodohospodářů, kteří se starají o tom, to už dneska žádná fabrika nemá povinně ze zákona. A díky tomu se můžou dít, to je, řekl bych, ekologicko-ekonomický terorismus. Ale pak se tady dostáváme i do bezpečnostních záležitostí a to jsme se na rovinu i s těmi senátory, s kterými jsem se potkával, shodli na tom, že to je taky podceňovaná záležitost, protože pokud byste chtěl udělat opravdu velmi kvalitní
teroristický atak, tak ho tím, že najedete do někoho autobusem nebo nákladákem na náměstí, tak je to problém. Ale v okamžiku, kdy byste se dobře připravil na to a kontaminujete jako pitnou vodu pro jich obyvatel na různých místech. Když se podívejte na líhovou mafii, že je možné skoro všechno. Myslím to. Ano, tak tohle je věc, která tady je v tom bodě brané. Prostě více, opravdu koncepčně se zabývat bezpečností pramenišť vodních zdrojů, dodávek vody v rámci toho, aby se tomuhle tomu co nejvíc předešlo. Protože až budeme řešit ten problém, že nastane a pak najednou to teda budeme muset řešit vyzlihová mafie, tak pak zjistíme, že to řešit šlo a vůbec tomu nemuselo dojít. Já si myslím, že jak ty body potom, když 8, 9, 10, když se o ně bavíme, přímo to vychází i z mého působiště, kde jsem dřív fungoval. A zrovna třeba ta osmička byla jedna z věcí, kterou jsme, protože jsme měli odbatalismu u sebe a my jsme se v těch dobách jsme se tím zabývali, protože samozřejmě je to krizová infrastruktura, přesně to, co vy říkáte. Když se a těch útoků v 90. letech, to, že někdo vyhažoval, že vlastně bude otajávý vodovody, jsme vyjížděli vlastně, takže jsme tomu přesně měli typový plány, věděli jsme, jakým způsobem kde zasahuje, kde máme který vodárny a všechno. Takže já tomuto dávám velký palec nahoru a myslím, že to je jedna z věcí, kterou budu naprosto podporovat, protože to vychází přímo z mého vlastně bývalého působiště. A ty zkušenosti s tím mám? Tady vám řeknu, že i ti lidi, kteří hlasovali proti té petici, tak v podstatě s kterýma jsem mluvil, tak v podstatě všichni, když jsme si to trošku vysvětlili, tak se na to dívali hodně podobně. Mm-hmm. V tom já vidím jako sílu Senátu, že v Senátu jsou lidé, kteří jsou méně politicky závislí a že by tam měla fungovat nějaká logika. Pojďme se domluvit, toto je rozumné. Jo? Pro občany. Pak tady máme věc, která souvisí například s tím, co se dělo v severních Čechách. To je povinnost poskytovat a zveřejňovat informace nejenom o kalkulacích, ale o smlouvách, o jednáních, o procesu, který se zavádí při nějakých těch vyjednáváních s koncernem, ať už když si tam vstoupí nebo vystoupí. A my jsme zjistili, že na severních Čechách je typnu 3600 zastupitelů a na podklady, které souvisely s tím rozhodováním, jestli jich přišlo 20. Jo? Přišlo jich prý údajně do toho čísla, i kdyby jich přišlo 50, tak všichni museli podepsat nějakou mlčenlivost o tom, co viděli, nesmí si pořídit žádné výpisy, nesměli to konzultovat veřejně, nesměli se o tom bavit na zastupitelstvu pod pokutou, nevím, jestli 1 milion nebo 2 miliony a podobně, to, což spoustu lidí odradilo. Oni zastrašují tímto způsobem. My to víme, že to funguje, že to probíhalo v Německu, že nikdo nikdy neviděl celou komplexní tu dokumentaci, která se toho týkalo. No a pak na konci z toho vyleze takový jako šikovný systém Potěmkinovy vesnice, kdy se to přelakuje z modré na zelenou, ale je to v podstatě nevíte, to samé. Nikdo nevíte, kdo je na tom konci a kdo je ten, který to ovládá. V podstatě, když sledujete tok peněz, tak to víte, když o toho takhle přemýšlíte, ale ti zastupitelé řeší milion jiných věcí. Jasně. A ani to nestíhají sledovat. Takže to je to, co jsme v tom Zlíně viděli. To jste viděl ve Zlíně úplně dokonale, jo? To znamená, toto je věc, že jedna z nejdůležitějších, jakoby, jo? Protože když otevřete střeva, otevřete vnitřek, tak samozřejmě, že každý to vidí, nebo každý je schopen si to zkontrolovat a to oni nechtějí. No tak jasné. Takže jednoznačně. Protože kdybyste viděl střeva, tak s tím nebudete souhlasit. Ano, přesně tak, takže pro mě jednoznačně ano. Děkuju. Vůbec, bez debaty. A co se týká toho, tak je tu poslední záležitost a to je zapojení institucí, v jejich působnosti je ochrana státu a jeho zájmu pro prošetření a vyšetření protiprávního ovládnutí manuele prodeje vody koncerny v České republice. Prosím vás, zdůrazňuji, protože ty reakce těch senátorů jsou někdy velmi podivné. My nemůžeme nic vyšetřovat. Já si myslím, že kdo umí číst a přečte si zapojení institucí, v jejich působnosti je ochrana státu. Jak tomu řeknu naprosto svoje. Ta desítka, když se podíváte na moji teď politickou kariéru, tak souvisí přímo se mnou. To není o tom, že politik by něco vyšetřoval, že dělá nějaké vyšetře, ale pro mě je důležité, aby fungovala justice. Aby fungovala policie, aby fungovala justice a aby jsme byli schopni ta justice sloužila tomu občanovi v tom právě, že má odhalit ty nepravosti, které se tady dělí celý ty roky. Takže pro mě jednoznačně ano. A je to pro mě, já si myslím, že ta obava možná, proto je to, abych já se nestal buď senátorem nebo čímkoliv dalším, protože do toho nahlídnout můžu a hrozně mají obavy o tom, že bychom byli schopni ten systém nastavit, aby se to nedělo. Máte výhodu, že to vidíte z druhé strany, z pohledu toho, co všechno se dalo, když jste se dostali k informacím a samozřejmě. Ale nechci vyšetřovat. Chci nastavovat podmínky pro to. Po vás nikdo nechce. Tak, a chci nastavovat podmínky to, aby jsme byli schopni ty instituce, aby se jim rozvázaly, aby dostali zákony možnosti k tomu, aby hlavně chtěli, že to prostě ten stát a ten občan chce po nich. Tak já vám řeknu teďka dvě takové
základní perly k tomu, jak to tady funguje doteď. Mm-hmm. A podle mě, když zákonodárci začnou tohleto vyžadovat, tak to těm rozumným soudcům i rozumným státním zástupcům a politikům pomůže. Zkušenost ze soudy. Soudy vedu od roku 2002 na obranu vodáren a řádově jsem je vedl asi v 8 regionech, teďka už poslední dobou ve 2 regionech. Musel jsem dojít ústavním soudu, abych vyhrál. Jo? Až jsem vyhrál v ústavní soudy, tak už mi teď ty soudy dávají všechny za pravdu. Trvá to 15-20 let. A soudkyně, která soudí, už ji dvakrát odvolali z nějakého případu a ještě furt soudí další kauzy vodárenské, takže to je jedna šílenost. Mm-hmm. Druhá věc, ministerstvo spravedlnosti nereagovalo na žádný náš podnět až teď, kdy nám poslalo informaci, že máme pravdu, že rozsudek po 19 letech a 3 měsících ve prospěch, který se týká, prosím vás, zasobování obyvatel, řeknu 200-300 tisíc lidí, a dosáhnou ho po 20 letech, jakože máte pravdu, že to je protiprávní, je poněkud, jak to říkal, tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastný. Jo? Je to šílený. Vůči občanovi je to šílený naprosto. To je, tady se už ale bavíme o právním státu. Ano. Tak v těchto věcech, jestli ten stát je právní stát nebo není právní stát, to už se dostáváme ale bavíme se pořád o té docice a já teď vám řeknu ještě ten pohled těch státních zástupců nebo policie. Když se podíváte na to, jak ty kauzy jsou vyřešené v Německu, ve Francii, v Itálii, tak zjistíte, že ve všech těch regionech se zjistilo, že ten princip toho, jak se ty koncerny dostávaly do pozice ovládající ten monopol vody, je postavený na korupci a protiprávním jednání. Ať už koncernu nebo politiku. Jo? A je jasné, že když už máme ty rozsudky, které prokazují totéž, tak policie tady v podstatě nemá šanci, zatím nic neprokázal za 20 let, ale přitom systém je stejný. Jasně. Takže to je velmi podivné. Já jsem několikrát komunikoval s policisty, můžu říct, že policisty to většinou chtěli řešit a vždycky to skončilo na státním zastupitelství. To je a řeknu rovnou, když mi státní zástupce řekl, pane Novotný, máte pravdu, tak jsem vytřeštil oči a když mi řekl, ale je na tom deka, já s tím nic neudělám, tak v tu chvíli jsem říkal, prosím vás, najděte mi v trestním zákoníku definici pojmu deka. A on právě se zatvářil tak, jak jste se zatvářil teďka vy, on se fakt ani neusmál. A řekl, však víte, o čem mluvíte. A já mluvím. A já jsem říkal, nevím a nechci vědět. Jo, prostě tak, buď tu máme právní systém. A toto je věc, kterou si myslím, že v okamžiku, kdy podnět na státní zastupitelství dá skupina senátorů, kdy se nastudujou ty věci, my jsme schopni vám předat materiály ohledně Německa, Francie a podobně, kdy se vytvoří nějaká skupina, která to bude... Byla aktivita policistky, myslím, ze Zlína, která říkala, toto má řešit celorepublikový útvar. Ano. Dokonce nechala udělat nějakou analýzu, kde je doložila, že to, co se děje v tom Zlíně a podobně. Jasně. Myslím, že už dneska policistkou není. Jako, no? Ale to jenom proto, to že nechceme, prosím vás, aby senátoři něco jako vyšetřovali, byste to pochopil. Jasně. Můžu vám ubezpečit, že 2/3 těch senátorů reaguje tak, že jsme blázní, že chceme, aby něco vyšetřovali, že oni na to nemají pravomoc. Já říkám, prosím vás, zpět do základní školy, naučte se číst. Nechápu, jo? No. Dobře, mám prosbu. Jestli tyhle ty názory máte, to znamená v podstatě, i kdyby se něco řešilo dalšími body, my to nemusíme mít všechno, něco už bude překonané. Ale pokud s tím souhlasíte, tak abyste tu petici podepsal, protože tím je pro mě dáno, že váš názor, to, co jste tady říkal, že si za tím stojíte. Jo? A pokud máte k tomu potom, budete potřebovat k tomu nějaké další informace, tak k tomu vám já rovnou předám materiál, který se jmenuje Voda je život. To je nějaká řádově 100-stránkové materiál, který jsme zpracovávali ze zastupiteli, s lidmi, kteří tu vodu bránili, kde jsou rozsudky, čísla, tabulky, je tam dokonce příběh obrany vodárny. Dokonce jsme tam napsali, co budou říkat těm senátorům, aby hlasovali proti té petici. Všechno je vyřešeno, už se to řeší, není třeba, petice je nedůvodná. Přesně to se stalo, se stalo. Takže my, když jsme to tam napsali, jak jsme se smáli, když přišla paní senátorka a začala vykládat, že všechno je vyřešeno, tak já jsem říkal, ty vrdy, ještě, že jsme to napsali, protože se můžete podívat, že jsme to řekli 3 měsíce předem. Jo? My vám samozřejmě pošleme, my informujeme senátory pravidelně, když přijdou nové rozsudky a podobně, tím je jasně doloženo. Tady to myslím, že to, co máte. Jo? Dívám, no. A myslím si, že s cílem celého nějakého komunikace s politiky od nás není někoho dehonestovat nebo dělat z někoho hlupáka.
dát informace. My máme projekt, který se jmenuje Pusťme politiky k vodě. Mm-hmm. A on je postaven na tom, že vás pustíme k vodě tím, že vám dáme informace. Zdokumentujeme, jak s těma informacemi pracujete. Dáme vám další informace, když přijdou, dáme vám další informace. Ale samozřejmě, když vám dokládám jako zákonodárci, že tady je že nejsou dodržované zákony, tak na co zákonodárce, který neřeší systém, kdy není dodržován zákon, takové zákonodárce tam nechcem. Jasně. Takže pak nastupuje druhé, a to je B, Pusťme politiky k vodě, a vyberme se ti, co to budou řešit. Zvu vás do skupiny těch, co to budou řešit, nebo žádám vás, abyste to řešil, bez ohledu na to, jestli se tam dostanete nebo nedostanete, protože vy to můžete řešit i v určité míře z pohledu toho předsedy. Já jsem to řešil v té době, než jsem ještě vůbec šel do vol Senátu. Já jsem se zúčastnil vás s váma. Mi se líbí, že se zajímáte. Tak, jo? To, jako, dobu, to byl důvod, proč jsem souhlasil, že se setkáme. Jo? Protože není to jenom o tom, že pasivně přijímáte, ale byl jste ochoten taky někde přijet a věnovat tomu čas. Ruku na to, že podepíšu petici. A ještě navíc pro mě je důležitý, jestli tu petici můžu šířit a můžu si vzít za sebe, že bych ještě i další občany přesvědčoval o to, že ta petice je správná. Já vám teď udělám něco, co jsme dělali my u nás v Ostravsku. Platíte. Dobře. Děkuji. A samozřejmě, prosím vás, tu petici, vy to asi chápete, jo? Předpokládám, že proto to nabízíte. Dnes my chceme sehnat 100 000, 200 000 podpisů. Mimo jiné, jeden z těch výborů komentoval tu záležitost s tou vodou, takže ono to je závažné. Ale ono to nepožaduje moc občanů. Taková nějaká definice byla v tom. Takže zatím to nebudeme řešit. Prosím vás, já když, nebo jeden z politiků řekl, kdyby to bylo tak zásadní, jak to oni prezentujou, tak snad by o tom psali média. Tak na to já jsem reagoval, já vám předkládám pravomocné rozsudky, prokazující protiprávní stav, a vy budete jako zákonodárce jednat až v okamžiku, kdy vám o tom napíše noviny, tak to snad ne. Jatko, já si myslím, že ten politik, který takto mluví, tak nebyl na ulici. Já když s těma lidma na ulici mluvím, tak zrovna voda je věc, o které se baví strašně moc lidí, jakoby o kvalitě, o dostupnosti. My jsme tady na jižní Moravě, takže sucha, což je strašně důležitý pro nás, protože my jsme tady jedno z nejsuších vůbec oblasti, vlastně v celé republice Peši, a nám se to vyhýbá, ať je to Pálavo, ať je to čímkoliv. A na té ulici ty lidi se mě na to ptají. A já jsem rád, že díky vám mám další odpovědi, které jsem samozřejmě získal, ale beru si to za svý, protože voda bez vody za 3 dny nejsme. A to je pro mě důležité. Já myslím, že děkuju. Já taky děkuju. Naschle. Naschle.